Věděli jste, že vás...
tady napsáno pan Řepa, Pavlík a Hotě.
Babka, kolegové ze Sleva do Vatostého týmu. A už nám dorazili i trenéři, kteří jsou taky stávní.
komerční přestávka. Thank you.
Thank you.
Mlynář, tak všechno nejlepší a odpovědí. Thank you.
setkání.
je tady přestávková soutěž, ve které budeme soutěžit od 7. odpolu Českého a České Budějovice a dneska, protože jsme doufali, že prostě Jofl a Jauráči budou na ledě tak trošku jako kuželky, tak jsme připravili taky soutěž s kuželkama na to dnešní utkání. Mám tady tři soutěžící, Davida, pan Honcu a taky Káťu, která bude poprvý, protože je to slečna, tak bude dodržovat pravidla. Tady máš připravený tři pokyny, výbuchového bude se tří pokusů srazit co nejvíc kuželek, aby to budeme všechno počítat. No a Káťa si vzal sebou taky svůj fanklub, který čítá jednu kamarádku. Ale holky chodí pravidelně na domácí utkání, tak jim budeme přát hodně štěstí. Takže Káťo, kuželky, to je tvůj hlavní soupeř, musíš jí srazit co nejvíc. Pojď do toho, Káťa! Sice by se chodit nemělo, ale to promíníme, tak ještě třetí pokus, aspoň jednu. To je neuvěřitelný, tahle ta holka tam má takovou přesnou mušku, že neschodila ani jednu, ale podle mě to byl záměr, že nechtěla přidělávat klubům, který nám tady pomáhají přestávkový soutěži nějakou práci, aby nemuseli ty kuželky znovu stavět. Káťo, takže dobrý, pohodě, uvidíme, jak David odpoví na tvoji výzvu. Davide, z místa, prosím tě, těm klubům se postav hezky, někam s tím najezdí, střílíme z místa, jo? Máš taky tři pokusy, pojď na to. Tak Davide! Zatím revíza, to je jasný. David Klouž, ačkoliv má zimní boty úplně nový, který dostal nedávno. Tak pane Honzo, jako jste nejzkušenější z těch třech soutěžících, to tak poznal. A kolego na vás. Thank you.
Thank you.
sleduje 4352 diváků. Díky za návštěvu. Čas 56.13, gol týmu LHK je Třávy. Prostějov, přímý hráč číslem 24, Jiří Cetkovský, asistence hráči s číslem 5, Lukáš Kličík.